Já vás zdravím. Jmenuji se Din, jsem z chorvatského střediska pro demokratizaci a bohužel naše vláda neprovedla žádné vyhodnocení dopadů, žádné studie a já tedy mohu pouze vám popsat to, co probíhalo v uplynulém roce. Naše iniciativa proti TTIP začala téměř před rokem. Naším prvním krokem byla příprava informačního materiálu pro veřejnost a o tom, jak by TTIP ovlivnil různé aspekty našeho života od zdravotnictví po životní prostředí a vyřazení institucí parlamentní demokracie z hry. Tak tuto kampaň jsme doprovodili kampaní prováděnou online prostřednictvím sociálních sítí, veřejných přednášek na univerzitách a také přednášek pro laickou veřejnost. A také jsme sbírali podpisy, které nám pomohly naplnit požadovaný počet podpisů. Také jsme zorganizovali konferenci během letního festivalu v Záhřebu, která hostila některé ze zde přítomných. Co dále? Krátký úvod k hospodářské a politické realitě Chorvatska. My pro začátek máme tradičně vysokou nezaměstnanost, kterou jsme zdědili v tradici kapitalismu po rozpadu bývalé Jugoslávie. Kromě toho Chorvatsko také bylo jednou ze zemí nejvíce postižených současnou hospodářskou krizí. Tato krize v Chorvatsku trvala 6 let až do roku 15 a naše hospodářství pokleslo o 12,5% v tomto období a také nezaměstnanost vzrostla z 18% a nezaměstnanost mládeže na 32%, to jsou teď už úřední čísla. Jenom abych stručně dodal, tak ta úřední čísla, promiňte, řečník hovoří příliš potichu. Realita a fakta jsou taková, že ekonomické studie, hovořili jsme o Capaldovi a o dalších studiích, hodnotí negativní dopad na hospodářství a růst nezaměstnanosti obecně i v jižní Evropě. A také stručná výměna názoru proběhla mezi námi a státními představiteli o ekonomických studiích. Oni říkali, že nemožné je provést takové studie, protože TTIP zatím nebyla projednána a my jsme kontrovali tím, že Slovinsko už ty studie provedlo a oni zase řekli, že to je ale dost těžké, že to ani nejde, protože pak by to mohlo pozměnit výsledek jednání. Nakonec nám studii přislíbili, ale nikdy neprovedli. Bez ohledu na ty ekonomické potíže a projektovaný dopad TTIPu na Chorvatsko, tak naše politické vedení jaksi zvládlo ignorovat
to, že ty smlouvy jsou drženy v tajnosti. Uvedu několik příkladů. Během letošního roku jsme poslali otevřený dopis členům našeho parlamentu. Tento dopis podepsali některé nejvlivnější neziskovky chorvatské, také dvě největší konfederace odborových svazů a bylo to reflektováno v mainstreamových médiích. Výsledkem bylo to, že méně než 3% členů parlamentu na ten dopis odpovědělo. Je tady ještě další věc. Už jsem hovořil o té ekonomické studii, kterou tedy zvládli ignorovat, vůbec ji nezadali k provedení. A chci citovat bývalého premiéra, který, když byl dotázán na TTIP, tak prohlásil, cituji, podle prvních odhadů pro Chorvatsko bude dopad nulový, ale pokud je to dobré pro EU, tak je to dobré pro Chorvatsko. To je zhruba tedy úroveň jejich angažovanosti. Bez ohledu na to, že studie ukazují pravý opak a bez ohledu na to, že většina chorvatských společností už má potíže, když musí soutěžit se společnostmi z EU, což je obzvláště platné pro zemědělství, z té prezentace našeho kolegy z Polska to vyplynulo. Například situace EU a USA je podobná vztahu mezi Chorvatskem a Evropskou unií, pokud jde o půdu, která je k dispozici zemědělcům. Takže slovinští zemědělci to odnesou nejvíce. Máme 5 případů ISDS, žalob proti Chorvatsku v současné době a kromě toho tedy vláda si velice snadno dokáže toto ignorovat a další aktéři, americká obchodní komora a další ambasády, velvyslanectví z Velké Británie a USA šíří nepravdivé informace o očekávaném růstu a zaměstnanosti. Můžu uvést stručné příklady, jeden titulek. Každá domácnost, každá chorvatská rodina dostane, pokud tady bude podepsána TTIP, dostane $5,000 v nadcházejícím období a také tvrdí, že 86% Chorvatů podporuje TTIP, což je procento, které si prostě vyvodili z toho, že se ptali před lety lidí, zdali by podporovali dohodu o volném obchodu s USA. Tam jim lidé samozřejmě řekli, že ano. No a závěrem před 2 dny u nás proběhly volby. A naše sociální demokracie, která byla zatím u moci, a konzervativní strana dosáhly téměř stejných výsledků. Nikdo z nich nedokáže vytvořit vládu, aniž by musel vstoupit do koalice nebo vytvořil menšinovou vládu společně s třetím partnerem. A je tady nová strana také, jmenuje se Bridge a Most a jejich fokus, to, na co se zaměřovali při volbách, bylo to, že Chorvatsko obzvlášť teď potřebuje více úsporných opatření a více škrtů, aby zabránila růstu deficitu. A v obou případech
ať už jde o sociální demokraty nebo konzervativce, tak očekáváme, že vláda, která bude vytvořena, tu tedy budeme jaksi moci ovlivnit s ještě většími obtížemi než doposud.